Ahoj, zdravím tě na mým YouTube kanále Kraken 89. A ptáš se, kdo jsem a proč zrovna tenhle profil, nebo spíš přezdívka, tak tuhle přezdívku mám od narození, teda ne od narození, od té doby, co jsem chodil do druhé třídy na základní školu v Mostě a tuhle přezdívku vymyslel můj děda. Takže asi tak nějak. A proč zrovna Kraken? No protože jsem vždycky vystoupil z auta. To nebylo vlastně auto, to byla dorávka 1203. A děda to měl jako první auto. Takže z toho vznikla ta přezdívka Vypusťte Krakena. A proč u toho je 89? Protože je to ročník, ve kterém jsem se narodil. Co najdeš na mém YouTube kanále? Na mém YouTube kanále najdeš reakční videa, shorty, ty krátké videa na YouTube, nejlepší videa z TikToku, YouTube a možná i něco z televize. Záleží na vás, jak budete odebírat tento kanál. Časem, až tady bude trošku víc, tak asi tady budou i nějaký videa jakoby z domova a tak. Ale co na mém YouTube kanále nenajdeš, jsou videa z her. Na hry mám, mám jiný YouTube kanál, to se jmenuje Randy 1989. A tam najdeš moji tvorbu ze her a tak. Takže pokud chceš, tak můžeš odebírat i můj druhý kanál. A my se uvidíme u nového videa. Takže odebírej, lajkuj, sdílej a užívej si zábavu. Čau.